Technika 16 sekund. Vzpomeň si na něco, co tě nedávno nebo dokonce dneska šíleně rozrušilo nebo naštvalo. Tak a teď si zavři oči a hluboce se nadechni až do břicha. Chvíli tam drž svůj dech a vydechni s otevřenou pusou a otevři si oči. Tohle celé trvalo 16 sekund a najednou jsme na to, co nás naštvalo, úplně v tu chvíli zapomněli. Přestali jsme na tom myslet. Nadechli jsme se, pozorovali jsme to a byli jsme plně přítomní. Za tu chvíli jsme se naučili 3 důležité věci. Přesunuli jsme pozornost jinam, což můžeme ostatně udělat kdykoliv, protože máme tu moc. Změnili jsme rytmus a pattern našich vzorců, našeho myšlení. Dovolili jsme si více vědomě myslet. A za třetí jsme se naučili tajemství meditace. Použili jsme náš dech a pozorovali jsme objekt naší pozornosti. A když budeš pokračovat, bude to pro tebe ještě víc a víc přínosné. Dej mi vědět do komentářů, jak se ti tady ta technika líbila a zda na tebe měla efekt.